Alogenní transplantace krvetvorby od dárce se provádí u těch dvou skupin chorob, jak jsem říkal. U dospělých pacientů jsou to nejčastěji právě nádorové onemocnění kostní dřeně, jako jsou akutní leukémie, zejména akutní myeloidní leukémie, myelodysplastický syndrom nebo myeloproliferativní onemocnění a některé další skupiny chorob. U všech těchto nemocí platí, že ta transplantace je součástí nějaké širší strategie léčby. Není to metoda obvykle, která by se používala jenom tak sama o sobě. A u každého toho onemocnění jsou určité skupiny pacientů, určité rizikové kategorie a určité načasování, kdy je provedení té transplantace vhodné. Čili není to tak, že by každý pacient třeba s akutní myeloidní leukémií potřeboval transplantaci, ale někteří prostě potřebují. Vzhledem k tomu, že u akutních leukémií ta pravděpodobnost, že transplantace potřeba bude, není malá, nebo je docela vysoká, tak často volíme strategii takovou, že už v začátku, kdy pacient zahajuje léčbu chemoterapii, tak mu se snažíme vytipovat vhodného dárce k transplantaci tak, aby v případě, že zjistíme, že je transplantace potřeba, jsme mohli tu transplantaci zrealizovat v ten okamžik. Takže to, že pacient potřebuje alogenní transplantaci krvetvorby, o tom rozhodne jeho základní diagnóza, podrobné genetické vyšetření, takzvané rizikové faktory, rozhodne o tom to, jak dobře odpovídá na chemoterapii nebo na jinou léčbu a v neposlední řadě, jaký je jeho celkový stav, jestli má nějaké další nemoci, které by třeba zvyšovaly riziko komplikací při provedení transplantace a nakonec i jeho názor na věc, protože ta léčba není jednoduchá a samozřejmě někdo může preferovat třeba intenzivnější terapii s větším pobytem v nemocnici a jsou něco třeba větší šancí na vyléčení a někdo jiný může říci, že ho tato představa natolik stresuje, že třeba volí méně intenzivní léčbu, byť by mu to třeba snižovalo šanci na úplné vyléčení. Prostě je to věc, která není dopředu rozhodnutá a která záleží na řadě faktorů.